začneme s LSD. Jenom pokud jste tady byli na posledním streamu, kde jsme streamovali o hry Osamu Saty, já nevím úplně jak to skloňovat, to jeho jméno, tak pamatujete si, že jsme hráli hru Chuteng a v Chutengu byl tenhle ten obličej. Takže já si myslím, že on jenom tak jako referenci k té své staré hře prostě tenhle ten obličej dal sem, protože mi hodně připomíná ten ksicht z Chutengu teda. Oh, what the fuck? Oh, what the fuck? Tahle hra je tak děsivá, když nemáte hudbu. Jsem si úplně nikdy nevšiml těch textur, co je... Jak se ta zeď úplně tamhle v rohu té textury rozkládá, vidíte to? LSD je strašně cool hra, dokáže tě vystrašit, rozesmát i znásilnit v jednom, ano. Hodně často v jednom momentu, takže člověk potom neví, jakou emoci má projevit. Podívejte se na ty krásné grafity. Nevím proč, ale jak to má jenom ty začerněné oči, tak to vypadá děsivě. Počkejte, já se chci podívat na toho sexy lva tady. Tyhle ty textury jsem snad ani nikdy neměl tady na téhle tý mapě, nebo možná jo. Podívejte se na ten, to je sexy lvíček, že? Tady ta mapa má nějaký jiný textury, než ty základní. Okay. To jsem nevěděl. Je to moc sexy, tamhle máme to dítě s kruhem. Ahoj dítě s kruhem. Vím, že v těch domech můžete potkat... O, gejša. Vím, že v těch domech, jak jsou tam ty výklenky, jo, a třeba jak se... Tamhle je ten vstup dovnitř, jestli ho vidíte. Tak uvnitř těch domů můžete narazit na nějaké starce. Vím, že tam je čas od času nějaká babička či něco. A ještě jsem ji neviděl. Takže hodně teďka vždycky chodím kolem těch domů a jen tak okukuju, jestli náhodou uvnitř někdo není. Tady mám zase gigantický strom. To je zajímavý, že v téhletý hře vážně většina věcí se začne objevovat, až když tu hru hrajete hodně dlouho. A jakmile se vám začnou objevovat, tak už se vám začnou objevovat často. To znamená, že jakmile tu hru hrajete poprvé, jo, tak tam vážně budete mít jenom mrňavý zlomek toho všeho, co ta hra může nabídnout. Nej grafika, to chci domů. Ale jako ono to sice zní hodně sarkasticky. Jo, jakože prostě, o, ta hra vypadá úžasně. Ale... Možná je to tím, že jsem hloupej, možná je to tím, že jsem kreten, možná je to tím, že tu hru hraju už tak dlouho, že jsem se prostě do ní, jakože Stockholm syndrom, jo, že jsem se prostě do ní zamiloval. Ale, jo. Já si užívám grafiku téhletý hry, zvlášť takhle s tímhletím dobře nastaveným emulátorem. Můžeme se podívat, protože já jsem takový fascinovaný těma oběšencema, jo, tady máme jednoho. A vím, že myslím, tamhle u toho auta se mi objevili nějak prostě několik jich na jednom místě. Tahle hra by měla mít remake na PS5. Jo, ale upřímně, já si nejsem jistý, jestli když byste tuhletu hru předělali jakoby do moderní grafiky a všechno byste prostě nejvíc propracovali, jestli by už to bylo prostě stejný, to kouzlo té hry, jo. What? Vy můžete vylézt na auto a stát nahoře na autě? To jsem nevěděl, že je možný. Spíš než grafiku bych přidal víc map. To rozhodně. Víc, třeba víc textur, víc prostě těch texture packů, přidat nový nějaký sound fonty, přidat víc map, jo, rozšířit tu mapu a klidně zpracovat celou tu knihu. Já si myslím, že v dnešní době by už nebyl až zase takový problém zpracovat celou tu knihu Lovely Sweet Dream, ze který vlastně tahle ta hra vznikla. Zpracovat, cože, to už ten sen končí? What the fuck? To byl hodně pozitivní teda. To by mělo cenu, to uznávám, že je takový LSD Dream Emulator 2.0. Jo? Tyhle ty sny jdou nějak rychle dneska. Je sice fakt, že pokrýváme, pokud se nepletu, nový polička, nebo ne, teďkom ne. Ale všechny ty sny probíhají nějak strašně rychle, já bych chtěl zase nějaký pořádný dlouhý sen a... O, shit, máme video. Zajímavé. O, shit. To je nějaké sportovní, vidíte to? Už se vám někdy zdálo, že skáčete do boku.
Dítě s kruhem běží tady. To vypadá zajímavě, linkneme se přes dítě s kruhem. To je super, jak tady prostě na téhletý mapě. Tohle je asi jediná mapa, na který to takhle dělali, ale ve většinou máte prostě v té vodě dno, ale tady je skrz tu vodu vidět jakoby dovnitř modelu tohohle toho jakoby letajícího ostrova, když se podíváte. Hele, máme tamhle toho démona, či co to je. Very nice. To už jsme viděli na nějakým předchozím streamu. To je ta hlava, akorát, že my ji vidíme ze zadu, nebo? Ona se otočí teďkom, že jo? Otočíš se? Co? Good job. Nečekal jsem to úplně až zas tak moc. Jadidadidadi. Bye. Ale necháme se zastřelit? Ale jak proč ne? Je to legrace. No, já jsem se stihl linknout přes střelce, aniž by mě zastřelil. Což mě hodilo taky do planetária, to je zajímavý. Ale tentokrát do toho nefunkčního, do té nefunkční verze planetária, která tady nemá ty modely. Zajímavý. Facecam jsem dělal dřív. A teďkom, sice bych si mohl koupit webku a zapojit si a mít ksicht, ale já si nejsem jistý, jestli to je potřeba. Jo. Já aspoň teďkom prostě se tady můžu šťourat v nose a tak. Nevím, jestli to úplně potřebujete vidět třeba. Nice. Srazil nás vlak. Suicidal depression. Máme tady zase ksichta. Tentokrát se přes něho můžeme linknout. Ano, stihli jsme to. Snail žije zdravě, běhá, hraje LSD a tak dále. Ano, to jsou krásné básně, jo. Ale není tady raketa? Oh shit, máme raketu! Oh yeah. Holy shit, to jsou basy. To jsou takový basy, že mi z toho praská v uších. Nice. Takže jo, příště budeme začít pokračovat s dnem 167.